To je škoda, ta by se dala určitě ještě využít. To máš pravdu, tak jdem. Neměli bychom se chovat k naší planetě tak, aby si každý musel dělat svou vlastní nomovou archu. A teď trošku seriózně. Množství mikroplastu se za posledních 20 let na dně oceánu strojnásobilo. Pojďme zkusit tomu zabránit. Změna začíná u každého z nás. Všichni můžeme recyklovat a každá lahev se počítá. Hej kámo, tak takhle se fakt ne. Ničíš naší planetu, pojď recyklovat. Tamhle máš koš a pojď to vyhodit.